Čávec lidi, vítám vás u dalšího pokecu s Vencou. Dneska je to trošku jinačí, než jste zvyklí, že sedím na židli a za mnou je modrý plátno. Dneska jsem stejně, jako když jsem natáčel ten unboxing a preview na to Ripso. A to je první věc, o který bych chtěl dneska mluvit. I přesto, že jsem si dal strašnou práci, nějakých 5 hodin cca scénář a podobně, z toho vzniklo 3minutový video, na který jsem docela pyšnej, že ze sebe něco takového dokážu vůbec jako vyslovit, nebo že tak dokážu nějakým způsobem vůbec vystupovat, samozřejmě připravený, sestřihný a tak dále, není to prostě jako třeba teď, kdy prostě jedu bez nějaký přípravy, jenom si řeknu, o čem asi tak cca chci mluvit. No a dostávám se k tomu, že je docela fail, že jsem ji takhle nějakým způsobem i zpromoval a dneska jsem ji vracel, protože když jsem takhle, ta karta asi bude v pohodě, prostě 1080-60 fps asi v pohodě zvládne jako moje předchozí karta, kterou pořád mám, to Elgato, a byla tam ta výhoda fakt toho 3,5 vstupu toho jacku, že tam nějaká ta prodleva nebyla, která tam opravdu nebyla. Ale bylo to, že ten jejich program, ten Cortex je nějaký, nevím, takový zvláštní. Prostě, i když si nastavíte, jakoby, jaký video chcete, aby z toho vyšlo, aby to bylo v ultra high kvalitě, tak to video nikdy se mi nepodařilo, aby takhle vyšlo. Zkoušel jsem to několik způsobů, zkoušel jsem tam několik nastavení, několik možností, zkoušel jsem jak nahrávat počítač, zkoušel jsem tak jak nahrávat konzoli PlayStation, tak stejně to bylo špatný. Nikde jsem se žádný pomoci bohužel nedohledal na internetu, takže jediný co mě tak napadlo, kdyby jako šlo, mně přišlo, že to prostě má nastavený strašně málo bitrateů, a což znamená, že vlastně jak bude ve výsledně vypadat to video, kde se nikde nedá nastavit. Elgato se to taky nedá nastavit, ale když tam máte prostě nějaký ty parametry daný, tak vám takový video vyjede. Sice to trvá docela dlouho, než se to vlastně s nějakým způsobem asi formátuje, uloží do toho počítače, že třeba, nevím, hodinový video se mi bude třeba ukládat 10 minut prostě, než budu moct vypnout celý to Elgato, celý ten záznamový zařízení a tu aplikaci vevnitř počítači. No, jediný, čemu jsem se docílil vlastně pozdě, když už jsem byl takový rozhodnutý, že to prostě vrátím, že prostě dokud to vrátit můžu, a aby mi vrátili peníze, abych prostě tady netratil s něčím, co vlastně pro mě nebude mít moc využití, protože na tom streamu nevím, jestli by to nakonec vypadalo tak, jak bych chtěl, protože já jsem se právě bál toho, že když ani ten aplikace Cortex to nezvládne, tak třeba ani ten stream to nezvládne, ale já z OBS. To jsem pak zjistil, když jsem se koukal do OBS Studia, kde se samozřejmě dají nastavit, když nahráváte přes to OBS Studio, kolik chcete, aby video mělo, jako dávalo bitrateu, ale jasně nějaká ta kvalita a podobně. Tak kdybych to natáčel přes to OBS, tak by to relativně asi šlo, asi by to bylo v pohodě, ale v streamu jsem neskoušel. Ale jde o to, že jsem se teda nakonec rozhodl, že jsem trošku víc zabádal teda skrz tyhle střihové karty. On to byl taky totiž takový nákup strašně narychlo, kterýho jsem jakoby vesměs trošku litoval, než jsem se podíval, co všechno na trhu je. A zjistil jsem, že na trhu Elgato zase není tohle placený nic, já nemám s nikým spolupráci, já vám jenom říkám prostě svoje poznatky a co vlastně co používám, co se chystám používat k natáčení a podobně. No, ale jelikož mám stolní počítač a relativně jako výkonný, že by se tam dalo v pohodě i natáčet nějaký let's play přímo z počítače a klidně před toho OBS-ko, tak ale já natáčím přes ten PlayStation a prostě chci natáčet přes ten PlayStation, pro mě je to vesměs jako pohodlnější. A jako jo, nějaký kanály, který se tady soustředí přímo jenom na konzoli PlayStation 4 jsou, ale já jsem prostě mezi nima taky a neříkám, že nebudu natáčet nic PC, ale hlavně bych chtěl z té konze. Tak, abych se dostal k tomu jádru věci, je o to, že jsem zjistil, že Elgato HD60 Pro, což není už externí karta, ale interní, což znamená, že jde přímo do počítače. Takže já teď momentálně čekám, až se nějak vyřídí nějaká jakoby reklamace skrz to Razer Ripso, aby mi zase přišly peníze naspátky a mohl si koupit něco jiného. A jsem na to přesvědčený kvůli tomu, že za první to má nějaký ten kodek H264, který absolutně nezatěžuje procesor, to jsem koukal různé videa a tak dále, tak je to snad 8% zatížení, což je super. Takže je to dobrý i na nahrávání přímo z počítače, že prostě já nevím, myslím, že Studio už taky má nějaký lepší kodek v sobě, nebo ne, já to mám podle toho, že já mám vlastně grafickou kartu, která už nějaký ten kodek lepší má. A že dokážu nahrávat nějak přes to, jestli jsem to správně pochopil. A když jsem to zkoušel nahrávat do Battlefieldy a OBS Studio, tak prostě jediný, co bylo co zatěžoval procesor, byla hra. Prostě ty Battlefieldy zatěžovaly procesor, OBS minimálně taky. A když jsem zkoušel tu Elgato, který mám, tu externí,
tak to bylo nějakých 40 nebo 50 nebo 40 něco, kolem 50% prostě zabíral to Elgato, což jsem říkal, že to je docela nástroj, proto tam jsou taky ty minimální požadavky, které k tomu potřebujete, aby se vám tyhle ty externí karty, aby vám to vůbec rozjelo. No a protože ale jakož pořád chci natáčet z konzole, ale chci si s tím natočit třeba něco z PC a podobně a chci být osvobozený od kabelu a podobných věcí, ale mám strašně moc kabelů, protože to je prostě PlayStation, kabely, nahrávací karta do počítače a takhle, no chcete to ani vidět radši. Tak jsem se rozhodl pro tu variantu, jako když jsem chtěl jako vlastně s nějakým stylem upgradeovat, pořád to natáčí 1080-60 fps maximálně. A já bez tak asi si myslím, že bych víc ani natáčet nemohl. A bez tak je to asi i zbytečný, abych víc natáčel, protože 1080-60 fps já si myslím, že dost dobrá kvalita na YouTube a i normálně do života. Když to tak blbě řeknu. No, a takže jsem se rozhodl pro tohle, teda ještě čekám, jestli mi to samozřejmě vezmou zpátky a snad jo. Takže to je asi první věc, kterou jsem chtěl povídat, jak to nakonec bohužel dopadlo, fakt jsem Ripso strašně věřil, ale pro mě, dokud nebudou mít, si myslím, udělat nějaký, oni to mají snad pojmenovat ten program jako beta, ten Cortex. Dokud nebudou udělat přímo nějaký pořádný program, jako je například Elgato má přímo prostě program na to natáčení, tak si myslím, že to nebude moc dobře fungovat. Šlo by to přes to OBS, ale jsem taky náročný, prostě když už to prodávají, tak ať mají doprčit tomu i program, ne, je to taky o takovou tu prioritu tady, o prioritu, tak, další věc, co jsem chtěl povídat, je, že teď vesměs jako budou vycházet minimálně ten týden málo videa, proto je dneska i pokec Vencov, o víkendu jsem nestihl, samozřejmě kvůli přípravám na to natáčení Ripso, to už tady asi zmiňovat dál nemusím, 5 hodin to trvalo, 3 minuty video, stačí, to jsme už jakoby překročili, to už jsme vyřešili a nechce se mi totiž, jakož v úterý a hned v úterý bude první video na ten Resident Evil 7, se mi nechce natáčet něco nebo rozjíždět nějakou novou let's play sérii, protože vím, že se bez tak budu pak ze starších her, protože vím, že se pak bez tak budu věnovat a v první řadě tomu Resident Evil, protože to bude nová hra a počítám, že to bude jako prčel, že to bude bavit a on to celkově vypadá super, takže myslím si, že na nic jiného by moc čas jako ani nějak jako nezbyde. A abych to nějak i relativně stíhal ty videa, jak jsem říkal 4krát, myslím, že týdně. Takže teď vlastně si jako do konce týdne nevím, zatím ten využitý čas, co teď mám, nebo ten volný čas využívám k tomu, že si píšu scénář na věc, kterou jsem už chtěl natočit strašně dávno. A to je vlastně jako od začátku do konce můj průběh natáčení a co všechno jako já na to mám, co všechno používám, jak to dělám a tak jako budu se snažit, aby to bylo video třeba do 10 minut maximálně, aby jsem vám ukázal říct můj průběh. Pravděpodobně to můžete vidět asi už v nějakých jiných kanálů, nevím, nekoukal jsem potom, ale třeba to dělám trošku jinak a třeba se, kdyby někdo chtěl, mohl inspirovat. Tak to je to, že vlastně ten týden bude asi jenom tohle video, možná, nejspíš, uvidím, že já fakt nemám co, omlouvám se, prosím nedávejte odběr dolů, musíte chvilku prostě vydržet, já mezi tím aspoň budu mít čas naplánovat jiné věci a můžu se konečně do toho vrhnout, protože jak víte, já tím časem tak trošku jako disponuju. Tak, další věc je, ještě s tím časem, že když po těch mám docela dost, tak konečně chci teda rozjet to hraju s vámi, takže teď takhle natvrdo, říkal jsem, že to budu říkat v nějakém videu při gameplay a to je fuk. Kdo si chce se mnou zahrát kooperačně Watch Dogs 2, tak mi napište, já se s vámi nějakým způsobem spojím. Nejlíp mi asi teda napište na Chlebíčkovi, na fanpage, budete mít určitě v popisku videa, protože nevím, jak se vám budu spojovat přes komentáře. No, radši mi napište tam, takže rovnou i když tak líbí, se mi děkuju. No a bude to vypadat, kdyby bylo hodně jako zájemců, tak prostě s každým jednu kooperační misi. A kdyby byl třeba jenom jeden zájemce, tak to prostě nějakým způsobem natáhnu, aby to video aspoň mělo nějakou slibnou délku. Tak, to víte, takže mi dejte vědět, kdo by si chtěl zahrát. Pak další věc tady je, že se teď chystám rozjíždět na streamu na Twitchi Tom Clancy's Rainbow Six Siege, si teď nepletu, jestli to jmenuje. Bohužel mi to mělo přijít dneska, nepřišlo, přijde mi to až zítra, což je ve středu, datum nevím, sorry. A budeme tam pařit vlastně jakoby tým, máme teda, jsme snad 4, jestli se nepletu, jistý jsme 3 a čtvrtý to má někdo z těch, co tam se mnou jsou, to ještě uvidíme, jak to teda bude, ještě jsem se s ním nespojoval. A takže tím vám mám takový vlastně jako zvuk, přijďte se někdy podívat na stream, protože si myslím, že to bude prdel. Protože tam bude komunikace, budou tam na streamu slyšet všichni, že tam nebudu jenom já, ale bude tam prostě slyšet party chat z PlayStationu a myslím si, že jako nehráli jsme to ještě ani jeden,
bude to prdel. Budeme to asi nejdřív lamit, ale budeme se snažit to brát nějakým způsobem vážně a dělat to nějak jako kvalitně nebo kvalitně, prostě pro gamer, víš co. no ještě jako na to scháníme 2 lidi, minimálně jednoho, takže se někdo hráte Rainbow Six Siege na PlayStationu a nejlíp třeba, kdybyste už měli nějaké hodně velké zkušenosti a byl v tom dobrý a mohl byste nás to jako když tak naučit, tak si myslím, že by nebyl absolutně problém se nějakým způsobem spojit. Tím pádem dneska, když vyjde to video úterý, nevím notu, dneska prostě vyjde, tak večer o to jsme je stream, tak si hodně přijďte podívat. Dneska pravděpodobně ještě budu klasicky pokračovat v Battlefield 1, protože, jak říkám, Rainbow Six Siege bohužel zatím nemám. Takže jo, to je asi všechno, řekl jsem všechno, co jsem tak nějak chtěl. Nevím, jestli bude pokec s Vencou teď o víkendu, jestli bude o čem povídat, tak asi byl. Kdybych mi rychle vyřídili tu reklamaci, alias to vrácení a já si rychle mohl koupit to HD Pro, tak bych pravděpodobně udělal nějaký video na něj. Sice to bude asi malinko podobný, co jsem udělal na to Ripso, ale budu se snažit udělat to trošku nějak jinak. To jsem zapomněl říct, to mě trošku vadí ty záběry v tom Ripso, jak jsem dělal vlastně jako na ty kabely a takhle, to jsem mi tam někdo psal, že by stačila fotka. Jo, asi by stačila fotka. Jsem se to pak uvědomil, že ty záběry byly zbytečný, rozmazaný a k ničemu, protože ten foťák, na který já natáčím, ten zvládá, mi přijde natáčet ostře, jenom když stojí na místě, ale jak s ním hejbu nebo něco, tak je to rozmazaný a to asi možná i u každých foťáků. No prostě je to takový obyčejný foťáček, takže já si myslím, že to je proti všechno. No já doufám, že se vám pokec líbil, trošku netradičně, myslím si, že asi možná ho budu střídat, ten pokec jednou bude ze sezení, jednou bude bez stojáka, na stojáka a občas třeba teď se chystám chodit na procházky, takže bych možná i na procházky bral foťák a dělal pokec nějakým takovým způsobem. Takže jo, to je všechno, doufám, že se vám video líbilo a jestli dejte palec nahoru, sdílejte ho, hlavně mi napište do komentářů, kdo si chce zahrát na Watch Dogs 2 a nejlíp nějaký zkušený pařan Rainbow Six Siege na PlayStation 4. Vidíme se teda snad u nejkratší dobu dalšího videa. Zatím čau.